Další díl pořadu Music Room je tady a s ním i já a Honza. Dneska pro vás máme s Gabčou další vystupující a to je Magda. Její vystoupení fakt stojí za to. Ještě předtím si ale dáme hudební novinky. Už jste někdy přijeli do kasína na koni? V novém videoklipu Ellie Goulding to totiž není žádný problém. Tento povedený kousek On My Mind je plný nenávisti a hazardu. Letní festiáky jsou za náma, ale už teďko se můžete těšit na spoustu koncertů, které přijdou na začátku příštího roku. Přijede sem Ellie Goulding, Imagine Dragons, Muse, Disclosure, anebo taky kytarový legendy Motorhead. Nejočekávanější elektronické album je tady. Na svědomí mají Disclosure a jmenuje se Careful. Album je plné emocí a dojmů. Lil Dicky ví, jak natočit hudební videoklip a ušetřit u toho spoustu dolarů. Chodil totiž po LA, zvonil na ty nejbohatší Američany a prosil je o to, aby mu půjčili auto nebo svůj barák. No a podařilo se mu to. Normálně zadarmo natočil celý videoklip. This is the best pathetic love story, and I don't want to miss you tonight. Please don't be in love, and I don't want to miss you. Máme za sebou vystoupení Magdy. Co na to říkáte, kluci? Bylo to příjemný, umím si představit, kdybych třeba seděl doma s flaškou červeného vína a k tomu poslouchal Magdu. No, já se nebudu opakovat, že jsem zve ty lidi, kteří ten talent mají. Jo, umějí zpívat, hrajou na kytaru, hrajou vlastní věci, to je naprosto boží. Takže hlas má, talent má taky. Malinko u mě, když holčina zpívá anglicky, tak já mám tendenci to srovnávat celosvětou anglicky zpívající scénou. A to srovnání pak snese málo kdo. To fakt jako je pár lidí v republice, kterým to jako opravdu věříš. Takže tam by jsem, já bych chtěl strašně vidět, jak Magda zpívá česky třeba. Na čem by měla podle vás Magda nejvíc zapracovat? A já jsem si všiml, že když Magda začala hrát na kytaru, nebo respektive když přestala hrát na kytaru, tak ten hlas byl výraznější a ještě to mělo větší jako koule, mělo to větší drive. Takže možná ta kytara, jestli ji malinko nelimituje. Možná by jí víc slušel třeba trombon. No tak snad to vidíme brzo nějakou písničku od Magdy v češtině. A ještě poslední otázka, jak byste ji posunuli dál, co byste jí doporučili? A to je u všech naprosto stejný, jako ať už jsme tady hodnotili v minulém díle nebo v tom díle předtím. Tak prostě jediná podle mě věc, která funguje, je snažit se vydržet a makat na tom dál. Třetí díl pořadu Music Room je u konce. Magdino celé vystoupení najdete v popisku tohoto videa. Videoklipy a další hudební novinky hledejte na našem Facebooku. No a fotky a videa z toho, jak to tady občas kazíme, zase najdete na našem Instagramu. Takže příště. Čau. Čauky.